Já jsem tady teďka s Kamilem, který včera závodil. Jak by se shrnul včerejší závody? Takže, umístil jsem se na krásném třetím místě ze 4, takže skvělý úspěch, prostě zlepšení z Vegas, jo, tam jsem byl 8, prostě super, užil jsem si to, dostal jsem bronzovou medaili, to je takový bonus, a pak jsme si to ještě užili potom na večeři, no. A teď jsi závodil poprvé v Čechách, ne, si myslím. Závodí se tady líp než ve státech? Neskutečný zážitek, prostě když tam vejdeš na stage a najednou tam prostě někdo řve tvoje jméno, to bylo fakt zážitek na celý život. Oproti státu je to hodně velký rozdíl, protože tam jsem vždycky měl 30 lidí třeba ve své kategorii, tady jsme byli jenom 4, takže prostě jsem říkal, proč jsem se na tohle připravoval, ale nakonec přijel ten kluk ve stejné kategorii, co byl se mnou ve Vegas, a ten vyhrál. Takže normálně jsem tam potkal stejného kluka a bylo to super, prostě super závody v Čechách. Kdyby jsi měl říct, jaký rozdíl mezi závodama, ať už organizací nebo prostě těma lidma v Čechách a ve státech? Takže byly to moje pátý závody a co jsem teda poznal je, že jedno kde to je, jde o závody, že v Americe máme i dobrou organizaci i špatnou organizaci, co jakoby tady bylo trošku jiný, že jsme zase se dozvídali informace na poslední chvíli, což já nemám rád, že jsme třeba den předem jsme se dozvěděli, že tam máme být v 11 a takový, takže to se stává všude, no. Hele, a co se týče třeba fitek, tak když bys měl si vybrat, jestli v Čechách, nebo jestli tam vůbec už dneska je nějaký rozdíl, protože dřív to bylo, že jo, ale dneska, jestli když už je ta globalizace, prostě všechno už je víceméně podobný, tak jestli je tam nějaký rozdíl pořád. Jo, takže jeden velký rozdíl je, že v Americe doma je fitko levnější. Normálně levnější než v Čechách, jsou všude úplně, jsou otevřený 24/7, takže je mnohem lehčí najít fitko prostě na každý vesnici a jsou tam velký řetězce, znamená si zaplatíš prostě jedno fitko a můžeš chodit po celé Americe a řekl bych, že ty fitka jsou tam trošku takový, řekl bych, komerční víc, tady jsou takový spíš jako jednotlivý, jaký rodinný podnik většinou to tady je, což mně se líbí, ale taky tady najdeš komerční, takže prostě vybereš si všude, ale určitě v Americe je lehčí najít fitko, lehčí cvičit než tady. Hele, co se týče suplementů, který jsou třeba top 3, který dáváš? Jo. Takže top 3, co doporučuju, multivitamin, rybí tuk a proteiňák. Co se týče, ty točíš, nebo hlavně proslavil se s tím, že se začal točit videa ze státu. Protože fitness prostě točí spousta lidí, ale nikdo netočil videa ze státu. Máš Amy, že jo, krásnou ženu, umíš si třeba představit, že, nebo i ona, jestli si umíš představit, že byste se přestěhovali sem? Dokážeme si to představit. Amy to tady miluje, vždycky když přijeme, já to tady miluji, když tady přijedu. Takže, příští rok tady budeme na 5 měsíců. Celých 5 měsíců tady budeme příště, celý léto. Celý léto tady budeme, takže i na Evos budeme příští rok snad a těším se, teprve pak Amy pozná, jaký to tady je žít a nejenom tady být na 2 týdny na dovolenou, takže pak teprve se můžeme o tom pobavit. Tak to je pecka, kámo. Co se týče zase srovnávání států a Čech, jídlo, jo, protože spousta lidí si třeba myslí, kdo tam nebyl, že prostě ve státech máš spoustu jídla, donutů, ten výběr je mnohem větší, jak to je? Hele, tak určitě ve státech je lehčí podle mě jíst venku, prostě najdeš, všude jsou restaurace, na každém rohu, řetězce, no a ty restaurace jsou řetězce po celé Americe, i třeba italská restaurace Olive Garden je prostě po celé Americe řetězec, takže je lehký tam najít jídlo, ale jídlo prostě tam máš jiný než tady, my třeba chceme to v Čechách, těšíme se na svíčkovou, těšíme se na knedlíky, na tady to věci, tady zase Češi se těší na to americký, takže prostě máš tady něco super, tam něco super, tam máš určitě větší výběr, rozmanitost, prostě mexický jídla, jo, asijský, prostě máš tam výběr větší, asi bych řekl, no. Ale co se týče fitness, tak v poslední době je to hrozný boom a spousta kolaborací taky se točil s různýma youtuberama. Myslíš, že třeba ty sociální sítě mají vliv na to, že je to mnohem populárnější dneska? Určitě internet, určitě prostě hlavně fotky a videa, Instagram, úplně vybouch plně to fitness, prostě dřív to bylo jen taky kulturistika, magazíny, takový hardcore, jenom prostě underground a teď kvůli Instagramu, každý si může vyeditovat fotku ve Photoshopu, přidat si tam trošku bicáku, vyrýsovat si to břicho v Instagramu a všichni teď jenom začnou založit Instagram, koupí si followers a jsou personal trainery, jsou prostě trénují lidi, prodávají jídelníčky, takže což se mi nelíbí, ale zase na druhou stranu je super, že se šíří víc informace ve videích, ty dobrý, že musíš najít ty dobré informace a pak se dozvíš víc jednodušeji díky internetu a sociálním sítím. OK, super, to bude všechno, kámo, díky a vidíme se. Čus. Díky.